Karolina Beránková a Barbora Miklová před malou chvíli zvládli první kolo v deblu tady na turnaji v Milovicích, když porazili Karolinu Kubáňovou a Letitii Pulchartovou ve třech setech v poměru 6-4, 4-6 a 10-3. Tak gratuluju vám a jaké vaše hodnocení? Já si myslím, že to byl celkem těžký debl. Zvládli jsme to, konečně jsme zlomili ten super tiebreak. Hlavně to, že jsme zvládli už konečně vyhrát. Co vy, jaké je vaše hodnocení? No, tak nebylo to lehké, protože holky byly čtvrté nasazené a hráli každý balón, hráli naplno a nevěděli jsme, co přijde, tak jsme ráda, že jsme to zvládli. Co, kde byl podle vás dneska klíčový okamžik, že jste to dokázali vyhrát? Začátek super tiebreaku jsme dobře zvládli, to se minule, o minulém zápase spolu nic nedalo, ale to je začátek. No a šli jsme i dobře první set. Kde byl podle vás klíčový okamžik dneska, že jste to zvládli? Tak první set jsme dohráli až do konce a hlavně super tiebreak jsme dohráli, no, protože kolikrát ani 9-3 neznamená, protože každý balón se hraje. Kde vás dneska soupeřky nejvíc potrápily? Asi prohozama po lejnách a dobře celkem se vyrovali. V čem byly pro vás nejvíc soupeřky dneska nebezpečné? Tak hráli dobře na síti a měli tlak ze servisu, takže když jsme to zahráli trošičku nepřesně, tak hned nám to zabili na síti, takže to bylo takové nejdůležitější to zlomit. Tak jo, děkuju a gratuluju.